Ahoj děti, strana nadepsaná mě jedna je zakončena pátým cvičením. A jak si poradíte s tímto cvičením? Jednoduše. Po přečtení zadání ho vyřešíte samostatně. Takže přerušte video, vypracujte, potom se vraťte a porovnáme řešení. Držím vám palce, dejte se do práce. hotovo. Když jste se pouštěli do práce, tak jste nejdříve přečetli zadání. Slož ze slabik slova a některá napiš. Otevírám řešení, zmenšuji a pustím se do skládání ze slabik. Tak, co tady máme? Mně la. Postupně jste napsali m, e s -h l, a. Další slovo. Pěna. P, e s háčkem, n, a. Dalším slovem je měna, jako peníze, měna. M, s háčkem N A. Potom tady vidím jméno Běla B E s háčkem L A. Co dál? Z jako naše země, země koule, země. Z, e M, E s háčkem. A ještě pěla, jako zpívala. Pěla. P, E, záčkem, L, A. A vy mi ještě říkáte, že jste našli, jo, lana. Je jedno lano, a když je hodně, tak to jsou lana. Tak výborně. Tak fajn. Máte, všechno. Ano, takže slova, která jste napsali, jste si zkontrolovali. Takže na závěr, když píšeme slabiky dě, tě, ně, bě, pě, vě, mě, tak je vždycky háček na písm, nad písmenem E. D E háčkem, T E háčkem, N V háčkem, Pokud se toto zapamatujete, tak máte hodně ulehčenou práci v následujícím druhém ročníku.